Za první si myslím, že jsme moc blízko, takže pojďte ještě dozadu, pojďte. Jsme strašně blízko, pojďte tady po trampolinu, tady někde. No, krásně, jak si trošku proběhneme. Tak, Lukáše potřebuju dopředu. Tak. Tak, už se nám to řadí, ještě Martina potřebuje jako druhý, jo? Protože novomanželé a svědci jdou dvakrát. Dosehnali jsme do studí, takže to musel vzít. Máme dvakrát. Máme tam 13 dětí, nejsou všechno banáky, je tam dokonce banán. Poprosím vás teď o chvíli klidu, jo? Aby jsme si vysvětlili hlavně ten banán. Děkuji. Ten banán vysvětlíme, protože ty vymyslíš o sobě. Ten banán musíte dojíst a polknout a potom, až můžete běžet zpátky, dokud nebude prázdná pusa, tak tam zůstáváte. To samé platí pro ty panáky. A ještě jedna důležitá věc panáků, pokud chcete pomoct svému synu, je dobrý, jak ho dopijete, ho otočit zem vzhůru, aby tam nehledal, protože je tam nějaký průhledný pití, je tam i voda třeba. A není to tak dobře vidět, takže když ho otočíte, tak svému týmu docela pomáháte, že po něm nešáhnou znovu, jako po prázdný. Vždycky prvně dopít, nerozlít. Když to někdo rozlije, máme tam trestný panáky, poběžíte ještě jednou za každý rozlitý. No. A Martin má na starou hodinu. Prohráte je, kdo prohraje, tak bude zpívat. Tak. Tak prohraje, půjde zpívat. Tým, který prohraje, zpívá písničku. Štěpo. Můžete si tak vybrat jakoukoliv, ale tým, který tady prohraje, tak se tady postaví a všemu ostatním něco zaspívá pěkného. Takže už si tady chystejte písničku rovnou. To bude. A pš. Štěpáne, nemá do toho. Jsem rád, že jsem to dobře vysvětlil, že tomu rozumíte. Křížem budeme běhat. Budeme běhat křížem. Tak, ještě jedna ze zkušeností asi z předminulý svatby, ta tráva umí klouzat i suchá, takže brzděte zavčas. Protože pokud to celý zhodíte ten stůl, tak se prohráli kontumače. Přesně tohle se stalo asi 3 týdny zpátky. Předposlední dobíhal a zahodil celý stůl. Takže celá soutěž šla. Ale my jsme to zopákli, ale asi za půl hodiny, protože na ty panáky docela trvá. Tak dobrý. Máte taktiku vymyšlenou? No a přátelé, vás ostatní je potřebujete taky. Musíte pozbuzovat. My si rovnou vyzkoušíme. Kdo fandí týmu Nevěsty? Kdo fandí týmu Ženíka? Já myslím, že to vyrovnaný do vás bude zkusit takhle. Tak jste připraveni? Kdo běží dvakrát? Pěkně a pět. Tak pojďme, dámy a pánové, odstartujeme to společně. 3, 2, 1, teď! Jak běží? Dělej! Ty jsi trapná!
Už jdeme baránek, ano. Do trošku. Budeš zpívat? Ještě ne? Tak strejda bude zpívat. Tak a vy si tady můžete dostat tu písničku. Pana, že jsem za mikrofon. Tak já jdu dolů. Ale pomožte mi, ne? Tak, jak jsem říkal, tým, který prohrál, bude zpívat písničku, dokonce když bude zpívat banán. To je nová přesíka, nebo to už je takové? Tak a vy ostatní samozřejmě pomůžete, no, když se to hostí, ale libovolná písnička, no. Teď ne? Teď ne? No nejlépe. Tak tím, že říká, já jsem vítězem, ale o půl běhu, no. A tím je vlastně už střídá píseň, musí se dopovědět na něčem. Tak dámy a pánové, potřebujeme takový klidu, jestli si chcete vychutnat píseň pro toho hledného týmu. Jak ona to umí, hele, ona trojku dělá. A nejde. Tak, jste připraveni na živý koncert? Baná nebo? Františku, ještě vokály, no. František Kutek, tak si.
si to sklízil ten banán, ten blbej banán. Kdyby se vám to zalíbilo, to zpívání můžete pořád dál, jo? Já vám ten mikrofon půjču kdykoliv. Klidně. Já budu dělat. Františku, potřebujeme vocalistu. Kdo se zpívá ta píseň, který to hrál? Tak můžeme, pojďme. Teda klobouček, jsme rádi, že nestihlo ten druhý tým, který tady můžeme nesouštět. Krásně se nechali dělat. Děkujeme všem, kdo jste vyhráli na druhý kolo, stačí se hlásit,